tam klid, pohodu, ty přípravy. A jak vidíte, dneska nebude chybět ani ESO. Ale jedna důležitá věc hned na začátek. Když se dneska vydržíte dívat až do konce, to znamená, že nepřepnete nebo neodejdete si pro něco, tak 100% na závěr uvidíte zlatý prasátko. Můžeme začít, jo? Tak dobrá, startovní číslo 1, Lavis, Nancy a EMG, EMG Toko. Štědrý den, to je krásný den, jo? To je jeden z nejkrásnějších dnů v celém roce a hlavně pro každýho. A to je jako... Počkej, co já jsem vám to chtěla s tím citrónem říct? To já mám teda ale blbej den. No naštěstí, nejsem sama. Startovní číslo 2, Corona Snake Records. Už vím, na co jsem chtěla ten citrón. To je dárek pro zlatý prasátko. Tak dám to hezky pod stromeček, jo? No. A vidíte to, jsou tady dárky i pro vás. Je dneska hrozně moc, je to bohatý, ale k tomu se dostaneme později. Teď rovnou do středověku. Startovní číslo 3, František Filip Dvořák a Ergo Behemont a Dáma s růží. Už vám nesu další dárky, když je fakt, že kapela, kterou uvidíte teď, La Verona, říká, že když máme někoho rádi, tak že bychom to neměli brát až tak úplně vážně. Jenomže dneska je štědrý den a já to vážně beru. Startovní číslo 4, La Verona, Love of My Life. Divoká karta Novy. Mám pro vás další dárek, ale tenhle ten je teda hodně živej. Symphonic Rumpál. Nazdar, chlapi. Ahoj. Petr, bubeník a kapelník. A Pavel, zpěvák. Čaues. Ahoj. Prosím mě, to by ale nějak přezdívaj, že jo? Kačes. Kačes, jo? Tak, aby jsme věděli, co a jak. Nejste tady náhodou, ale i když je fajn, že jste tu na štědrej den, jo? Jak se máte takhle o ten štědrej den? Tak je to zvláštní atmosféra. Zvláštní? Těšíte se na dárky? No, samozřejmě. Jo? Já ji rádi dárky dáváme. No vy nám především dáte jeden svůj dárek, že jo, takhle ze srdce, protože za chvilkou vidíme vaši písničku, ale ta věc je 100% z tohle alba, který tady máš. Ukaž nám ho a řekni nám něco o tom, co to je všechno. Tak album se jmenuje Umbajkvi, podle stejnojmenné písničky, která už byla odvysílána. A je tam takové překvapení, dárkové, kde vlastně náš zpěvák Kačes je tady vlastně takovém jasně plastickém provedení. Jasně, jo? No. A tam to je vlastně ten klip, který tady u nás taky bodoval, že jo? Ano. Bolek Polívka a tak. A Bolek Polívka si zařádil taky s náma samozřejmě. No a k tomu ještě patří, protože to vidím, jak to tady žmouláš, no, na tom kompaktu je ještě dalších 15 pěkných písniček. Ano. Tak se pochudil, nebo pochudili jsme se. A tady je takový příběh pravdivý, který chudý český chlapec ke štěstí přišel. To je takový komiks. Je i na 20 stránkový. 20 stránkový, jo? No. No tak aspoň víte, že nejenom, že můžete poslouchat muziku, můžete ještě číst a bavit se a tak, ale ta věc, kterou uvidíme, se jmenuje Jak holky jdou. Jak jdou ty holky? No, holky jdou dobře. Já k tomu klipu prozradím pouze to, protože diváci to za chvilku uvidí. Jasně. Ale prozradím to, že tam hraje 20 překrásných modelek. Wow. Hraju tam já. Jasně. A hraje tam... Jeden transexuál a to je velké překvapení a víc k tomu právě... Nemůžete říct. Dobře, hele, a ty vaše ženský v tom vašem životě vám to klape všechno, jo? Samozřejmě, tímhle zdravíme, tak jo, jasně, tak hele, já vám děkuju, takhle podávám ty ruce, mezi tím startovní číslo 5, čaues, ahoj, nasazuje firma Diva Symphony Krumpál a Jak holky jdou. Čau. Díky. Tak, jsem to rozkrojila, schválně se tam bude hvězdička. Je tam, to znamená, že to dobře dopadne, ale vy teďko nerozkrajujte, protože je tady ESO, bude zlatý prasátko, ale ještě než bude to zlatý prasátko, tak 6. místo 24, 23, 90, 30, tam se to rozhodlo, jsou to Blond, Volare, Cantare, Popron News, startovní číslo 6. Mrkněte se na to, jo? Nesu vám další várku dárku, no znáte to přece, štědrý den. Ale v podstatě každá písnička, kterou vidíte dneska, je takový malý dárek. Teď to bude Nirvana, Smells Like a Teen Spirit, startovní číslo 7, 5. místo, Arista VMG, Nirvana. Tohle je další dárek, originál hodinky od Ace of Base a když se tak koukám na ten zelený čas, tak vám musím něco říct. Kluci z Vraže u Písku jsou už 2 dny doma, což je hezký, ale je mi jasný, že někdo z vás tam ještě je a ještě to má za dlouho. Takže chlapi, krásný, dokonalý Vánoce a nebojte, řízek bude. Summer Nights 95, 4. místo, startovní číslo 8, London Polygram a MC Eric Barbara. Hele, sledujte tu kravatu, jo? Dobrá, myslíš, že je to...
pohodě. No to je totiž taky vaše originál Scatman John, prostě jeho kravata. Není to všechno? Hop, další dárek. Up. Tak, dívejte se na to. Teda my jsme tak štědrý, to je hrozný. Košile Rednex. A myslím, že je hele teplá, už jsem to jako tady projela. No, nikomu z vás bude 100% slušet. Teď ale nepřijdou Rednex, ale East 17. Startovní číslo 9, třetí místo, Thunder A&M Polygram East 17. Kolik máme hodin? Jo, přesný čas na dárky. A dneska, protože je ten štědrý den, tak budeme štědrý. Co tady pro vás je? Kupa CDček, kupa kazet, spousta oblečení od Boyzone, Rednex, Nirvány, Cranberries, hodinky od Ace of Base, kravata Scatman John, no je toho prostě spousta. Ale důležitý je, že dneska nevylosujeme tři z vás, ale bude jich pět. Takže kdo? Jarmila Kaválková, Brno. Tomáš Kavan, Praha 5, Jitka Strentová, Praha 2, Jana Gebertová, Praha 1 a Šárka Dvořáčková, Blovice. A zlatý prasátko, pro ní já mám totiž ten citron. No doufejme, že přijde teď. Gratuluju, doufám, že ten Ježíšek byl tak dostatečně jako štědrý od nás. A druhý místo, startovní číslo 10, Key to my life, Boyzone, London, Polygram. Dárky jsme si už rozdali, ale já vám taky musím oznámit ty, kteří dneska ty dárky nedostanou, to znamená, že nepostoupili. Madonna, Culture Beat, Slávek a Markéta, Two Brothers on Fourth Floor, Ren a Darkness. A taky mi to líto, já bych vám nejradši taky nějaký dárek dal, víte co? Posílám pusu a zazvoním vám, jo? Tak, tohle je to zvonění před prvním místem. Michael Jackson, dalo se to čekat. Startovní číslo 11, Columbia, Sony Music a Earth Song. Všechny hity máme za sebou a to znamená, že teď už jenom to telefonní číslo 24 23 90 30, tam budete hlasovat, ale výsledky uvidíte až v lednu, protože příště pojedeme zlatý ESO. Tak co, vydrželi jste? Zlatý prasátko, kde mám citron? Ten se dočkal, protože zlatý prasátko jsem já. A dneska máme ten štědrý den, tak vám teda všem přeju krásný štědrý večer, hodně moc dárků, ať máte všeho tolik, kolik potřebujete a kolik chcete. No a když máme teda ten slavnostní den, tak se rozloučíme koledama. A všichni zpívat, jo? Čágo Bélo. Yeah.